Dobré ráno, my jsme teď v části Kyjov, což je součástí Krásné Lípy a nacházíme se na hranici Národního parku. Spolu s námi je tu starosta Krásné Lípy Jan Kolář. Pane starosto, vy už jste tady provedli některá opatření kvůli tomu, aby se do obcí požár nešířil. Můžete popsat, jaká a jaká vás ještě čekají? Já to malinko upřesním. My jsme ta opatření neprovedli, my jsme je dlouhou dobu požadovali a teď vlastně pod tlakem té situace teda nastalo okamžik, kdy ta opatření správa Národního parku povolila. Konkrétně se jednalo teď vlastně v minulých dnech v úterý, kdy jsme dali podnět, aby byly posečeny louky, které jsou tady ve speciálním managementu ochrany chřástala, je to takový jako zvláštní druh ptáka, kdy se tedy ty louky sekají až polovině srpna. A v tuhle chvíli samozřejmě vlivem té vegetace, která je suchá, tak hrozilo velké nebezpečí, že by ty suché louky, které jsou na okrajích našich obcí a těsně navazují vlastně na ty suché lesní porosty, že by mohly schořet. Takže tam bylo tohleto opatření schváleno a provedeno, to už je vlastně uklizeno. Tam jsme tedy eliminovali maximálně to nebezpečí. A pak další podnět, který byl takový, aby vznikl protipožární pás, ale skutečný protipožární pás podél české silnice, která vlastně dělí to území národního parku od té východní části, kde se nalezáme, a té západní, kde teda momentálně bohužel pořád ještě ten oheň probíhá. Nicméně vyjednáte se správou Národního parku i o tom, že byste prováděli i další opatření nad rámec a ta by měla začít případně dnes. Můžete je popsat a jak jste to vlastně s Národním parkem vyjednali? My začneme dneska, tady v podstatě už si mapujeme situaci tak, abychom prostě vytipovali stromy a porosty, které jsou v těsné blízkosti těch našich sídel obydlí a které by hrozily vlastně při pádu, pokud by ty stromy chytily a při pádu by hrozilo to, že by mohly být zapáleny jednak buď ty objekty, anebo ty sousední porosty, kterými by se mohl potom oheň dál šířit vlastně k našim obcím. My bohužel nemůžeme zprostředkovat divákům pohled na ty suché stromy, protože v té lokalitě se není mobilní signál. Nicméně, pane starosto, jak rizikové je, že by se ten oheň skutečně do těch vašich obcí dostal? Protože tady se zdá, že vám nic nehrozí, ani dým tady není cítit. Tak dneska to vypadá hodně optimisticky, nevidíme ani ten dým, ale vlastně ještě včera byli zrovna občané tady Kyjova, kteří volali hodně znepokojení, protože ten dým opticky působil, jako kdyby už hořelo někde za rohem, nebo když to řeknu za lesem. Takže v tuhle chvíli, co mám informace, tak vlastně ta česká silnice jako taková je zhruba 4 kilometry od obce Doubice a někde 1200-1500 metrů od toho místa, kde se vybudoval ta protipožární zábrana, je vlastně někde hrana toho požáru. Vy jednáte se správou Národního parku už několik let o těch vlastně protipožárních opatřeních. Měli jste i některé návrhy, můžete vlastně se vrátit do historie, protože ono vlastně ta opatření, která provádí Národní park s ohledem na výskyt kůrovce, vy jste proti tomu byli poměrně kritičtí. My tedy na to téma komunikujeme dlouhou dobu a vlastně víceméně za zavřenými dveřmi a je teď teda hloupé, že nás někdo napadá z toho, že si přihříváme polívčičku, tak to není. My jsme prostě korektně jednali od roku 2019, komunikujeme, psali jsme dopisy, vyvolávali jsme jednání a pořád jsme byli nějakým způsobem ujišťováni o tom, že vlastně je to všechno pod nějakou kontrolou, že jsou připravené prostě ty zásahy a tak dále. A my jsme neustále zpochybňovali, byli jsme až někdy jako zesměšňováni, že to přeháníme. Zaznívalo i to, že například kůrovcové dřevo tolik nehoří a že zelený les hoří víc, tak já nevím. Já trošku zadávám na selský rozum, ale nikdo doma netopíme mokrým dřevem, že jo? Tak jako logicky z toho všichni vyvozujeme, že to množství suchého dřeva, kterého je tam někde 2,5 milionu kubíků, jak se tedy uvádí odborně od správy Národního parku, je prostě pro nás zvýšené požární riziko. Jak na to tady reagovala, na ty vaše námitky správa Národního parku? No, musím říct, že až nás to malinko vystrašilo, protože vlastně teď ten poslední pro ně závazný dokument, který zpracovávají a dali ho k posouzení vlastně obcím i veřejnosti, takzvané zásady péče o toto území, které jsou na dalších 20 let tak závazné, tak dokonce v jednom svém bodě uvádí, že vlastně případné požáry bude se rozhodovat, zda se budou hasit nebo ne, protože to, že něco vyhoří, je jako přirozený jev a té přírodě to vyhovuje. To my nespochybňujeme, to určitě tak může být, nicméně pořád musíme myslet na to, že jsme ve střední Evropě, jsme v kulturní krajině, tady všude kolem jsou domy a nějaké experimenty s ohněm v suchém prostředí nám přijdou opravdu jako nezodpovědné. Vy jste už zmínil, že včera byli vystrašení obyvatelé tady té vaší části Kyjov. Můžete vlastně říct, kolik se tady nachází domů a v kterém pásu a kolik domů by případně bylo nejvíc ohroženo? Já asi úplně nechci spekulovat, kolik domů by mohlo být ohroženo. To si asi nikdo netroufal, ani jsme to nepředpokládali, že by třeba mohla hořet někdy mezna, kde teda bohužel schořelo 5 objektů obytných nebo 3 obytné domy a další objekty byly poškozeny. Ale v tuhle chvíli je to tak, že tady to jsou prostě jako stovky a desítky a stovky, ještě navíc typických podstávkových domů, které jsou dřevěné. Z velké části jsou to vlastně stavby roubeného typu. Tak já bych si prostě s tím fakt nechtěl zahrávat, že tady, a už jsme to viděli, ovzduším létaly vlastně ohřelé listy. Byly
zaznamenány až v Dolní Poustevně, což je vzdušnou čarou třeba 30 km od Národního parku. Máte nějaký třeba evakuační plán? Připravovali jste ho v těchto dnech, přestože jste tedy iniciovali ta protipožární opatření? Ta otázka by měla mířit spíš na správu Národního parku, která tyhle ty věci má mít zpracované, mají udržované nějaké, řekněme, přístupové cesty do toho terénu, měly by tam mít nějaké body záchrany, ale viděli jste sami dneska například najít signál, kolikrát v tom terénu je hodně problematické, takže i když někdo třeba najde požár, tak než se dostane k tomu, aby ho někde ohlásil, tak vzniká nějaká časová prodleva a tak dále. My samozřejmě máme nějaké plány, máme požární řád a tak dále pro město, ale to bych nechtěl ani jako zažít, že bychom řešili až takovouhle věc. Vy jste říkal, že se na vás lidé obrací co nejčastěji, po vás chtěli vědět. Tak jedna věc je, že se na nás obrací úplně přirozeně vystrašení obyvatelé, kteří se opravdu bojí, když za domem vidí ohromné mraky kouře, samozřejmě z velké dálky, to je nicméně ten horizont, oni nevidí, tak mají samozřejmě obavu. Ta informovanost hlavně zpočátku nebyla příliš dobrá. A pak je druhý faktor, který se začíná hodně objevovat, a to jsou zneklidnělí podnikatelé v cestovním ruchu, protože tato lokalita je samozřejmě hodně atraktivní pro návštěvníky a v tuhle chvíli začínají odhlašovat pobyty, jsou vlastně vystrašeni těmi zprávami, navíc jsou ještě aktivně vyzýváni k tomu, aby sem nejezdili, ale sami vidíte, že to území tady zrovna konkrétně krásná Lípa, celá ta východní část, vlastně tady se nic neděje v zásadě. Když se tedy vrátíme k těm protipožárním opatřením, které jste iniciovali, myslíte si, že by byla skutečně dostatečná? A je to na základě nějakého plánu, nebo jak vlastně ten plán na tato opatření vznikl? Mm-hmm. Ten plán připravovala správa Národního parku společně s hasiči a my jako obecně starostové všichni spoleháme vždycky na ty odborníky, takže my jsme v nějaké fázi neměli úplně důvod říkat ano, to je špatně. My jsme připomínkovali ty věci a spolehali jsme na to, že to je opravdu všechno pod kontrolou, že to je vymyšlené. To, jak to dopadlo, vidíte, a bohužel došlo i k tomu, že v podstatě ten požár na začátku měl být řízený. Pan ředitel Národního parku se k tomu i sám přiznal, že jste tak dohodli, že pohlídají okraje, vnitřek nechají vyhořet. No, tak ten výsledek vidíme, přijdeme to hodně nezodpovědné. Děkuji vám za rozhovor. Tolik odsud z krásné Lípy, která je vlastně hraniční s Národním parkem České Švýcarsko a kde provedli různá protipožární opatření, aby se sem požár nerozšířil.